Přijela elektrická tramvaj a zabočila doleva, aby se mohla vyhnout jiné tramvaji. A přesně na takovémto místě se nacházíme. Tramvajová zastávka Urxova leží na téměř nejstarší elektrické tramvajové trati v Praze. Jsme kousek východně od stanice metra Křižíkova v ulici Sokolovská. Dál na východ se ulice rozpadá a pak zase skládá u Kajzlových sadů a stanice Invalidovna. To, co jsem zmiňoval na začátku, přesně tudy vedla první déle fungující elektrická pražská tramvajová trať až na Palmovku a Balavenku, tehdy vystavená podnikatelem Křižíkem. V této ulici ovšem trať zabočila doleva a přejela o blok vedle, protože jsem z centra mířila jiná tramvajová trať. Tady šlo o koňku, která tady končila a měla tady dokonce i vozovnu. Jde o tenhle dům, který je na rozdíl od podobných budov dobře udržovaný a slouží jako prodejná aut. Za bývalou vozovnou koňky je pak velká silnice označovaná jako Rohanské nábřeží, která kolem roku 2007 odvedla auta ze Sokolovské ulice, na které je ta tramvajová trať. Ještě dál tam by pak byla Vltava. Tramvajová zastávka je tvořená dvěma nástupištěma proti sobě, které jsou sice dlouhý, ale úzký. A vzhledem k tomu, že je to z okolních domů docela dost využívaný, tak někdy ty kapacity ani nestačí. Zásadně ale samozřejmě nástupiště směr centrum, kde stísněnému prostoru pomáhá aspoň zábradlí. Ta silnice je ale fakt dost prázdná, takže je to vlastně na nic. Ta čtvrt, odkud lidi chodí, je na druhé straně trati. Kdysi to bylo staré město u Prahy se jménem Karlín a tady vlastně definitivně končila ta zástavba Prahy. K tomu můžeme využít třeba ulici Urxova, která se nachází na východním kraji zastávky. Tahle není nějak moc významná, akorát se s ní dostaneme na Ličkovo náměstí a ke škole. Název zastávky a ulice asi poukazuje na komunistického politika Eduarda Urxe, ale to asi žádný hlubší význam nemá. Okolí je určitě zajímavé a ještě zajímavější by to bylo, kdyby tady byly ty staré tratě. Tím ovšem netvrdím, že je tato zastávka povedená, ale vzhledem k dlouhodobé rekonstrukci Sokolovský tady v těch místech je docela vysoká šance, že se i tohle místo jednou zrekonstruuje a vylepší. 77%.